Extrémním způsobem vyrovnaná skupina. Sledně tři zápasy v dnešním videu. Takže pojďme na to, nasypte tam lajky, like, komentář, odběry. A video právě začíná. posledy jsme se teda viděli v zápase proti NIS, nice, takže proti mé jsme vyhráli pohodě 3-0. Tady až poté, co si Mikau Tadze nechal dát červenou kartu, prosadil se Lorenzo Luca, Pereira Láž a Karamoko Dembele. Poté jsme zavítali na půdu Lorientu, což je náš derby, kde Achram Dary dal gol hlavičkou. Poté jsme si nechali dát gol s penalty Paulíněm a poté Pereira že opět zvýšil. Jeli jsme do Leverkusenu na hřiště Bayeru, kde nejdříve Patrick Šik střel gol. Poté jsme se tak nějak snažili, tlačili a Karamoko Dembele dokázal sít trošku šťastný gol. Vidíte XG a držení míče, bylo to takové pak už trošku mlácení dozdí od týmu z Bayeru poté k nám přijelo Lil, kde jsme si nechali až v 90. minutě dát gól. Mezi ještě Divok Origin nedal penaltu, takže do nějaké 75. minuty, si se nemýlím, tak Lil měl XG asi 0,2. Prostě jsme nezahrali, a to ještě Tobias, to vidíte tady nahoře, měl hodnocení 7,5, opět plechatý, nic moc zápas. Chardonnetovi se taktéž nepodarilo, Igo, Manetý, to byla úplná katastrofa. Tím se vlastně tak nějak odstartovali nemoc povedený říjen, kde jsme zvládli ještě porazit, alespoň Toulouse 4-1, Lorenzo Luca, Hetrick během, dalo by se říct, chvíli bylo rozhodnuto, poté ještě, nebo přesně řečeno, poté, co Branko van den Bowman střelil gól, tak ještě se to zdramatizovalo, ale právě tím, jak Toulouse útočil, tak pouze z Inkasoval dvě branky. Poté jsme jeli na půdu Ajaxu. Zápas, který mohl dopadnout teoreticky jakkoliv. Byli jsme lepší, měli jsme to nějakým způsobem využít lépe, ale či Chibanga, teda a nic moc. Poté jsme hráli doma s Monakem, další ztráta, další gól v posledních minutách prosadil si Karmako Dembele, vidíte to XG, V ten gol byl za velké množství, bohužel. Poté jsme jeli na Paris Saint Germain, tak jsem se obával, aby to nebyl podobný klepec, jako v případě prvního zápasu sezóny. Bylo to už ovšem trošku vyrovnanější, ne, neplete si Pepe. Pepe je 26 letý brazilec, pokud si myslíte, že to je ten Portugalec, tak ano, sice Pepe hraje v Portu, dalším Pepe. Ale Pepe v Portu ještě stále? Byl v Portu? Nebyl v jiném portugalském týmu? Nebo on v Benfice? Napište mi to dolů do komentářů, protože moje paměť už je slabá, to víte, 30 let. Bohužel, goly orámované na... se dokonce vedli, jsem zapomněl říct. Ale goly orámované poločasovou půlkou. No a poté jsme přivítali Ajax, kde Izak Čibanga se konečně prosadil. Hned ve čtvrté minutě poté Lorenzo Luka opět strhl vedení na naší stranu. Výborný předvedl Pembele, který byl dokonce střídán až... Ne, vystřídán, jsem za minutě, pardon. Měl šest, to jsou pro mě klíčky, ne, klíčové nahrávky, přihrál do spoustu důležitých akcí, to samé Čivanga, bohužel jsme to trošku neuměli lépe využít, nakonec ovšem jsme dokázali dát ten gol, Hector Bellerín, zajímavý to hráč z minulosti, například v Arzenálu, dokonce byl i na krátkou dobu v Barceloně. To tam byl ale jenom asi na hostování. Ne, když je tam jako volný hráč a poté rovnou na hostování. Zajímavá to volba, teď hraje v Ajaxu. Takže Ajax se moc nedrží své strategie. Poté jsme jeli, ne, poté jsme přivítali Strasbourg, kde jsme hned v druhé minutě dostali gol. Ovšem, Lorenz Luka to propadl, co to, to šlo. Poté jsme, jsem ho ale vystřídal, bylo to v 56. minutě, přišlo mi, že potřebujeme pohyblivějšího útočníka, přišel Momoch a ven s tím neměl vůbec problém, rozhodl, poté dal gól i Karako Dembele, trošku se rozehral i Achram Dary. a v posledním zápase jsme jeli na horkou půdu Lyonu, který jsme dokázali tak nějak umlátit, Pierre Les Mellow, to byl podle mě z Dálky, jestli se nemýlím, můžeme se na to v rychlosti podívat. Pokud to teda načte, vypadá to zatím, že to... Ne, já jsem chtěl vidět gol, tak zhlednout goly tady vpravo nahoře. opět hral plechatý, opět dostal žlutou kartu, opět špatné hodnocení. Vidím to tak, že... A tak to nebyl gol z dálky, no 16, pěkný gol, pěkný gol, ale to musím uznat. A teda čekají nás do konce roku pět zápasů plus pohár. A my se dneska podíváme rozhodně na Bayer Leverkusen, což bude důležitý souboj. Na ten se podíváme celý a poté asi v dost krátkém sestřihu pouze na Nance a Juventus, jak dopadne z základní skupiny Ligy mistrů. A jdeme na sestavy. Jdeme na sestavu. Podle čeho to mám seřazeno? Podle pozic? Podle pozic vidíte, že Kas, kašpe, Kasper, to Kasper Tobiáš. Ta hodnota mu mírně klesla, bude muset s ním něco provést. Ty brankářské dvojky, to je hrůza a chrám lehce zraněn, plechatý. Eh, plechatý, no, ale prostě plechatý půjde do Máme tady Joza Eskartina, což je náš odchovanec z republiky, nebo z Konga, pravděpodobně ho budeme nějakou dobu využívat jako čtvrtého stopera. Samozřejmě to Chardonnay, duverně jako stoper. Bohužel Abner Vinicus je v trestu, zranil je i lehce Jean Lucas. A pamatujete na ten příchod Izaka Čibanga, tak v tom jsou už už hodnocený pouze na 2,5 hvězdičky. A já si myslím, já si myslím, že v příští sezóně, možná, možná už na jaře, půjde někam hostovat s možností obcí, jako za 650 tisíc, pokud bychom ho prodali za 5, byl by to dobrý prodej. A uvidíme, podle mě odejde buď Samuel Spaluto, ten jsem 22-letý rychlík, buď někam na hostování, anebo Francis Momaha toho, toho by se spíše snažil prodat. Přece jenom přišel za 600 tisíc, takže já bych s ním vůbec neměl problém ho za 1,8 třeba prodat někam. A otázka, co s Lorenzem Lukou, protože vidíte, jakým způsobem se zlepšil. Řekl bych, že bude tu opět na sezonu. Další útočník Genč prodáme s obrovským ziskem. A pojďme se ještě v rychlosti podívat na statistiky. Stružné informace o hrojčích. Mbappé. 22 branek ve 14 zápasech. Ten je úplně někde jinde. Poté tam je Lorenzo Luka z 11 na druhém místě. Pereira Láže s 8 brankami na místě čtvrtém. Má neuvěřitelnou formu 8 plus 6 v půlce sezóny to prostě na stěžení hráč a je to prakticky jediný hráč s Lukou, kteří jsou schopni dávat branky. Podíváme se na to uh, tady, ne, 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 já to doupravím a mrknem se na to. Jak to vidíte, Lorenz Luka 13 varanek plus 1, Pereira 8 plus 6, Karamako Dembele zlepšuje se, už je má na 4 plus 3, hlavně v Lize se mu daří a vidíte, že se zlepšuje docela dobře, takže u něj jasně ta cena už taky klesá, uvidíme, bere 7,5 euro. Pokud bude chtít smlouvu, nabídneme můj, snad to dovede nějaká šílenost a poté vidíte, že pak tu je Momox s dvěma a pak je to jedna, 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 jedna. Čibanga prostě ne, jako asi výdělečný nákup to bude, ale ne je moc dobrý. V těch asistencích je to trošku víc rozházené. Mají, jsou tu hráči, kteří mají asistence, nedávají góly. Například Simo, to je takový hráč, který tu tak trošku přišel nadbytečně. Ale je důležitá věc. Velice důležitá věc. Díky dobrým financím a 50 milionům euro na účtě. vidíte, jakým způsobem to roste od té doby, co jsem přišel. No ne, já jsem přišel někde tak na začátku, kde to bylo v minusu, ale vidíte, ten krásný kopec. Díky tomu máme 20 milionů na přestupy. A ve mzdovém, ve mzdovém máme ještě nějakých 116 000, takže je dost možné, že budeme v příštím díle nakupovat. Tak pojďme na to. Já jsem tady zase nenastavoval scouting. Takže a jak s Juventusem a Brest s Bérem Leverkusen, skupina E. Potom jsme zápas. no tady podíváme se po posledním zápase, jak to dopadne. Ještě vám tady ukážu, jak si je na tom naše vyrovnaná skupina: Bayer 7, Juventus 7, my 5, Ajax 2. V případě, že získáme jakýkoliv bod, jsem chtěl říct, že máme jistotu minimálně Evropské ligy, jenže to bych kecal, to by Ajax. Spíš to řeknu jinak. Ajax musí získat víc bodů než my, aby měl vůbec nějakou šanci, protože máme lepší zájemný zápas, ještě se hraje pohár. Instrukce nastavíme, máme tady problém. Abner Vinicius nemůže hrát. To znamená, že duverně bude muset nastoupit do tamté sestavy. Escarina si tu jen tak někam nahodíme a Izaka Cibunga můžeme taktéž. Už máme skoro, nebo máme plnou sestavu, nebo lavičku. Jean-Lucas je lehce zraněn, to by neměl být žádný problém, protože Pereira láže, tam půjde zaskočit. Dembele Napravo a nalevo půjde kdo? Buď tam může jít Cibunga nebo Ledáron. Jasně, Ledáron. Tam není o ničem o mluvit. Uh, máme to nastaveno takhle. A přemýšlím. Ledáronovi se nedaří, navíc byl zraněný. Proto nehrál moc zápasů. Uh, já ještě přemýšlím, přemýšlím. Zda uděláme nějakou výraznější změnu. Plechatý nemůže hrát. Plechatý nemůže hrát na na stoperovi v takhle s důležitém utkání je tam Achradar je, je zraněn a Čoprčíc, Čoprčíc, to se nám vymstí, Dominik Plechatý na pozici stopera, no to není vůbec dobrý nápad ho tam dávat, doverně taky ne, mohu vydat Carbonyho na, dobře, dobře, Carbony, ukaž se nám, snad se vypadá to, že se zhoršuješ, tak teď to vypadá jako akup. No, příchod zdarma, rychlý prodej. A, A Fadigo, ne, to si necháme, že je lehce zraněn, Momok lehce zraněn. To může být pro útočníka nepříjemné, dáme, nastavíme instrukce, Patrika čika bude muset šikanovat, Floriana Virce taktéž, to jsou dva nepříjemní hráči, Jonathan David, toho jsme ještě nedávno potkávali v naší lize. Potřebujeme taktéž napadat jejich záložníky. Tady a pravá, levá. Pojďme na zápas proti Bayeru Leverkusen, s kterým jsme dokázali trošku náhodně remizovat v Leverkusenu. Mají tam pěkný stadion rovnou u dálnice. Pojďme si užít tento zápas. Já si ještě napiju, mezi tím, co bude hrát hymna. Tak, hymna dohrála, můžu začít kecat a uvidíme, jestli budeme lepším týmem než Bear Leverkusen a zda dokážeme nějakým způsobem využít naší, našeho domácího prostředí, teda přesně řečeno. Andre Vlunev, to je, co to je za golmana? To je, jo, tak to je ze země, jejíž jméno se nevyslovuje, takže myslel jsem, že to je z té druhé země, nevadí. 13, 13 312 diváků, to není moc čekal bych víc a první ukázku má v držení míče zatím Bayer Leverkusen, který dobře roči, roztáhl horu na Diabyho. Já jsem ti říct, že karbony míč získal, ale ne. Diaby prošel obranou jako nůž máslem a zavěšuje přímo podřevno Tobias. Bohužel šel k zemi a toho Diaby využil pěkný gol, pěkná individuální akce tady, prostě ta levá obrana hořela a, na nalevo hraje i a tam hraje Chardonnay, který ho den pokrýt. Přihrává Karbonovi, Les Melou, ten to bude hrát asi dozadu, tak je duverní, Melou, stále Melou, že by vystřelil. Ne, prozebrali jsme celou obranu Bayeru, ale ledálon, jak jsme zvyklí, on spíše přihrává, než aby střílel, tak to je škoda tady to měl zakončit minimálně na bránu, tak Ledáron se k míči nedostal, ale Carbony ho chytře vybojoval, stále Carbony, Ledáron, sražená střela, mít tam někoho lepšího na té levé straně, tak bych řekl, že už vedeme, bohužel, skautujeme, skautujeme nějakou, a tak je Patrik Šik a jeho nebezpečná pravačka. Uvidíme, co tíhlenstí lékarníci, po chemici, chemici udělají, no, udělají to nejlepší možné, získali jsme míč. A Luka nedává, Luka nedává, to je škoda. Další ztráta míče, už jsme viděli dvě a mají jich celkem čtyři, ale důvěrně je skvěle předskočil, tady je Karamako, Luka, Ledáron, může se vykoupit za celý poločas, vypadá to, že v tomto chvíli je yes, srovnáno, jest. Myslel jsem, jestli tam náhodou nebyl offside ze 6,2, půjde rozhodně let dávron, někam výš, půjde k sedmi a Luka je od toho, co tam dělá, otáčet se s balónem, rozdávat je, a pak nabíhat do pokutové území, to se skvěle povedlo. A do druhého půlčasu jdeme se za jedna 1, 1 Tady už je docela dlouhá ukázka, což většinou smrdí do offside, do tom, co byla přihrávka, ten se gol nemůže platit okamžitě se jde rozhodčí dívat, okamžitě byl praporek zvednutý, podle mě to byl jasný offside, je tomu tak, možná už ta přihrávka na tady k Frimponga byla, no ta byla hraniční a no nebylo to tak velký jak offside, jak to vypadalo. Pembele je na tom dost špatně fyzicky, takže to je hráč, který půjde jako první vystřídat na to zvládl bez žluté karty, tudíž si to můžeme dovolit. Z kluzu, níž má je tady opět Bayer, nákop, tady je Tiago, no nebudu to raději číst, tady je Palacios, vytlačili jsme ho a tak je znovu Tiago, to je střela do osmé řady minimálně. Chardonnay 6,3. Zatím vidíme spíše poziční převahu. To se chyba a skvělý to běháš. Fadiga. Šik. Dobrý. Kopy to šik. Nedal gol. To konec. Jedna jedna. Schválně jak dopadl zápas. S. Nakonec Bayer těma spoustama zakončeníma na stokoli přičil. Jo, jo devátá žlutá karta, to jsme zvyklí v minulé sezóně. uuu, to není dobrý to není dobrý a jak zvládl doma vyhrát. A je otázka, jak se nám bude dařit na Juventusu. Juventus nás dost přejel v minulém díle. První opravdu ukázka proti Nánc a hned to bude červená karta pro Stepinského. Nánc bude dohrát proti deseti, v základní se stává Spaluto, Čibanu, karama, Karamoko, hned střela, potom je tam her že Kaba, Carbony, Dary, Chardonnay, Fadiga, to až docela dost proházená, promíchaná sestava. Dlouhý nákup Lafonta, který na nikoho, protože tam není útočník, tak je Fadiga, jenže okamžitě ztrácí míč. A přišla mi tady návštěva, hmm, vidíte ji, čau koč, míči, ty chceš pustit, co? No, tak teď v tom tu chvíli máš smůlu, protože až v poločase tě můžu pustit. Jdeš pryč, papa. Váže, Karamako, pod sebe by to ještě měl dát. Hertz, uh, stále Herc, ty mi tu lítá. Chlup, láže, blokovaná střela, že by Čibanga ještě dokázal něco udělat. Tak je láže. Zakončuje krásná přidávka a Kristian Hertz se přepisuje asistenci. Tak to bylo skvělé přenesení hry od Herce a láže si to opět, jako je jeho dobrým zvykem, našel. Podívejte se na to, krásná akce. Devátý gol, láže ho. To je to střílí premiérový jo. přihrávku si připíše asi Láže, ale to byla neuvěřitelná akce, pojďme se na to podívat, tady Herc prošel kolem svého soupeře, přihrává tak nějak do území nikoho, Láže trefil, bych řekl Spaluta, a ten si připisuje svůj první gol v našem dresu. A jelikož je pouze otázka, ne jaký bude výsledek, ale kolik to bude, tak se uvidíme až v zápase před Juventusem. Vyhráli jsme 3-0 proti Nance, ovšem Karamako Dembele chtěl smlouvu, já jsem mu chtěl nějakou rozumnou nabídnout, který víte, co odmítl hra Čenčbery 000 euro. Chtěl po 25 zápasech mít 100 000 plat, to prostě ne. Tak uvidíme, co se stane dál s ním. Dámy a pánové, je to tady poslední zápas ve skupinách Ligy mistrů Bayer Leverkusen versus Ajax Juventus versus Brest domácí týmy si můžou zajistit postup do jarní části naopak venkovní týmy potřebují doslova vyhrát k tomu, aby přeskočili své soupeře a ještě se rychlosti podívám na to že 5 i kdyby Ajax zremizoval my prohrády, tak bychom měli být před Ajaxem. Ajax prakticky potřebuje pouze vyhrát. Uvidíme, budeme to postupně lehce sledovat. 3-0, jak jsem říkal, proti Nánc. A my nastoupíme v téhle sestavě v bráně Tobiáš. V obraně Pembele, Šardone, je Vinicius. V záloze Kabala, Žeherc, na křídlek Dembele, Dáron. A v útoku obrménem Luka. Nastavím ještě nějaké instrukce k soupeři a bude to takový asi asi to se možná jsem sestříhal i ten první zápas, to ještě nevím, ten byl extrémně dlouhý. Pravá, levá a jdeme na zápas proti Juventusu, co už měl být hlavní favorit této skupiny. A pokud by se nám zadařilo, že bychom je například porazili, než kdyby vyhrál i Ajax, bylo by to opravdu velká překvapení. 13. minuta Juventus do útoku, tady je Pogba, zasekává. Tak je Pellegrini, centruje našeho Vlahoviče, Tonso je střela. Volný přímý kop jsme zatím dokázali neškodit tak je Kiesa. Prošel kolem svého obránce, tak je Locatelli, otočil se, Di zakončuje a skvělý Tobias chytá. kvadráto. Centro do území, tam je Kiesa, který dokázal zvláštní lavičkou střelit svůj čtvrtý gol v sezóně a ještě ke všemu oslavuje před fanoušky Brestu, tak to je neslíchané, co si dovolil tenhle ten mladík v dresu Juventusu. Bremer, už je pokud území, přihrává Rabiotovi a ten bohužel střílí druhý gol pro Juventus. Červno zachránil ho Juventus od snížení. Přihrávka Luka, obrovská šance to 14 gol v této sezóně. 60. minuta snížujeme na 2-1. Skvělá to přihrávka herce. A že vydobí ty úder, 61. minuta, tady je Čibanga. Ovšem, míč ztrácí extrémně lehce, ale Luka míč vybojoval. Zakončení bohužel ohrozil maximálně fanoušky. Luka, tady je Čibanga, Čibanga, provál ten okamžik. A první cůz Čibanga, tvrdý to souboj. Luka vybová míč a to jsou bylo zatažení za ze zadu. To by měla být podle mě červená karta, pokud to kop. Rozhodčí to ještě samozřejmě kontroluje se systémem VAR, tak jak je zvykem a jak by to mělo být. Je to penalta. vypadá to, že to je bez karty, což je neuvěřitelné, protože Luka byl v gólové příležitosti. Pojď Luko, pojď. Jas, yes, 2-2. A máme tu 15. gól na podzim. A ještě to, se bude velice zajímavý zápas, 66. minuta srovnáno na 2-2. Kiesa zakončuje zblokovaná střela, výborný to obranný zákrop v se. Oh, to se chybne přihrávka, tady to bude rychlý break, Vlahovič, Mireti, Fadigo ho dobře zablokoval, bude to ovšem pouze odkop Koptobiáše a ještě pokračuje tam se akce Delstiglio, Di Maria, Duvernie, dobrý obraný zákrok, další odkop, Momoch vystřídal Luku, jelikož Luka už byl na tom fyzicky velice špatně. A samozřejmě celou trojici se nám podařilo, to se pěkná kombinace Mirre, oh, všem trestu hodně posláme, až úplně na střechu stadionu pomalu. A je to tady. Končíme v Lize Mistru, věděli jsme dopředu, že pokud nezvítězíme nad Juventusem v jeho domácí prostředí, tak se ze soutěží rozloučíme. Lorenzo Luka, opět dvě branky hráčem utkání, celá jednoznačně druhým hráčem, asi Christian Herz. Škoda, že se tak rychle unaví. Vyrovnaný zápas, no No a můžeme si to tvrdit. Já už vím, jak to dopadlo, nebo viděl jsem v 25. minutě poslední změnu stavu. Pochválíme hráče, ať jsou pišní a Juventus to samozřejmě nezládl. A nezládl to Ajax, jenž prohrál, viděl jsem tam 2-0. 3-0, nakonec Patrik Hetrick. Pojďme se podívat na celou soutěž, jak dopadla. Možná tam bude nějaké překvapení. Inter a Aston Villa, no to je překvapivé, že Aston Villa to zvládla. Manchester United, Dortmund, to překvapení není. Paris Saint Germain s Liverpoolem, překvapivé, že to bylo takhle bez problému. Barcelona, Manchester City, to překvapení není. Bayer, Juventus, no musíme říct, že překvapení je to, že Juventus nešel z první pozice. Chelsea, Benfica pouze 11 a 10 bodů, Udine 10 bodů. Young Boys zvládli Benfiku porazit, jinak by to bylo mezi Chelsea, jenž prohrála pouze s Benfikou, tak Benfica rozdávala body, kde neměla. A Atletico Madrid Bayern Mnichov, což je mírně překvapující, myslím si, že to mělo být obráceně a Real Madrid s Lipskem tam tak není o co řežit. Ještě se podíváme, kdo nás bude čekat v Evropské lize a zda uvidíme až tam ten zápas. A s Kristianem Hercem jsme se pohádali, jakož chce hrát jako falešné křídlo. Já jsem to i zílat slíbil, no takže požádala přestup 4,9 milionů, no, ne 49. Pokud tu za něj někdo nabídne, nemám s tím absolutně vůbec žádný problém. Ale nás zajímá, s kým bychom měli hrát v té Evropské lize. Uh, já to ještě projedu, uvidíme, zda nám to ukáže, nebo se rozločíme. To, on z toho nevypadá jako dobrý nábor pro mladé. Jednoho útočníka teoreticky, brankáře C, no to asi nedopadne úplně dobře. Uvidíme. No a tady to vidíte, že um, losování UEFA Young League, já ani nevím, kde je losování Evropské ligy, takže to bude na Instagramu. Na Instagramu. Založil jsem Instagram, budete toho mít v popisku, popřípadě to tam i na Facebooku a bude tam příspěvek se soupeřem, kterým se utkáme v Evropské lize. Samozřejmě my se uvidíme tady v lednu, řekl bych, že ve chvíli, kdy začne přestupové období, celé se opět projdeme v takovém velkém speciálu, ale to už bude vše. Doufám, že se vám video líbilo, okomentujte ho, olajkujte, dejte odběr a parto, pá pa, pa.